Vítám vás u bonusového dílu v Apexu. Mám tady Sukiho, SukiBiker.cz a já jsem si pro vás připravila takový záludnější otázky, teda pro Sukiho. A jedna z těch záludných otázek je, bojíš se vejšek? Mm-mm. A nětí sví? No. Ne, nebojím. Nebojíš? Nebojím se. Lezl se někdy? Myslím, nahory na skály a boldrovky, cokoliv. To určitě ne, ale lezli jsme, když jsem měl brigádu na střední, když jsme měli okna. Mm-hmm. A to jsme měli jakože fakt jako ve velkých budovách, jako když jsme byli třeba v 10. patře a stali jsme prostě na malým okapu, že s jednou rukou jsme se drželi takhle zevnitř, jako a druhou jsme měli okna a neměli jsme žádný jištění, že jo, protože to já jsem neměl říkat. Měli jsme jištění. Ne, prostě neměli jsme, a tak jako tam, kdyby se stalo cokoliv, že se poženeš po nějaký vose nebo něco, tak když okamžitě, že jo, ale jako ne, neměl jsem z toho nikdy strach. Takže to byla velice dobře placená brigáda s nulovými riziky. Jo, kilo na hodinu jako v mekáči, jenom když spadneš, tak seš tu hej, no. To v klidu. Ochranný pomůcky nepotřebuješ, hele, to je jak na motorce, jo, ne? Jo, přesně tak, no. Košile stačí, flanelová páteř, jak nepotřebuješ, no. A takový další věci. Pod YouTube videa se vždycky vyskytnou nějaký komentáře. Mm-hmm. Měl jsi nějaký komentář, který byl hejtující, až do nebe volající, že jsi řekl, že s tím skoro končíš? Jo, měl jsem párkrát, přečtu si dvě první slova, pak to mažu. Nebo mažeš úplně všechny komentáře pod videem. Nechávám je, ale já jsem zrovna ten typ člověka, že se jako hrozně rád hádám, takže jako když to je něco prostě neopodstatněného, nebo jako vím, že třeba ten člověk jako nemá pravdu, nebo to není nějaká konstruktivní kritika, že jsem tam něco udělal blbě, tak se jako většinou jako pohádám a pak je v klidu to všechno. A řekneš, mažu tě bejku, to smažeš a nazdar, jo? No, jako ne, já to tam nechám, jenom zablokuju a to tam nechci vidět. Počkej, ale já tady mám poznamenání, že na YouTube máš 42,9 tisíce sledujících. Kolik jsi jich vymazal? Nevím, tak půlku. Ne. Já mám fakt třeba jako jednou za čas, třeba jednou za měsíc, nebo se tam objeví někdo. Ale on to třeba ani není prostě třeba nějak k tomu videu, to prostě tam jde jenom jako cíleně tam jako něco napsat, jenom asi, aby si rejpnu. No a když se pak podíváš třeba jako na, jestli tam má nějaký ten člověk po sobě nějaký informace nebo videa, jestli něco sleduje a má to úplně jako čistý bez profilovky, tak jako to je většinou takový, co ty hrdinové za tou klávesnicí. No. Jaký, pamatuješ si ten text, který tam byl? Jaký nejhorší hejt tam byl napsaný nebo něco podobného? Říkali jsme, že můžeme být sprostý, tak pojď. Já nejsem zprostej. Ne, vím, že třeba u toho videa to nebylo přímo na mě, ale jak mám video, jak jsme jeli s tím klučem na těch slapech, jak to přede mnou zahodil, jak rozpůl tu motorku vejpůl, tak tam teď jako se nějak začali pravidelně jako objevovat jako komentáře, že jsme jako všichni jako vylízaný jako hovada, jak jezdíme. A přitom ten kluk jako nejel nějak rychle, já jsem jel rychle za ním, že jo. Ale on tě ujížděl, že jo? No, jako ne, ale spíš možná věděl, že já jsem za ním, tak jako se snažil taky jako trošku jet. Ale prostě jako nezvládl jako zatáčku a pak jako byla to prostě chyba jako samozřejmě jeho. Ale jako pod tím videem se jako objevují, že jako jsme všichni jako úplně vylízený hovada a takovýhle, no. Což jako říct to může, to neříkám, ale jako je to takový blbý házet lidi jako do jednoho pytle. Když testuješ motorky a je jedno jaký značky, tak je to tak, že opravdu je pořád jenom chválíš, a nebo jsi schopen říct, hele, tohle je fakt na hovno, ne, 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 se mi nelíbí. Ne, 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 já jsem takový, jako, že když se mi něco nelíbí, tak to prostě řeknu. A což teď již možná... Už tě někdy žalovali za to? Ne, ne, ne. Za pošpinění značky? A tak to nemůžou, tak jako ve finále mi nikdo neří... Zatím nebyla ani ještě firma, že by to bylo tak, že by mi řekli, hele, musíš říct tohleto a tamhleto. Vždycky mi jako nechali jako volnou ruku, což jako bylo super pro mě. A kdyby se jim něco nelíbilo, tak asi by to řekli po čase, takže zatím jako v pohodě. Co se týká spolupráce, oslovují tě sami ty firmy? Většinou jo. Jedinou spolupráci, kterou jsem já z mojí strany jako udělal, tak to bylo, když jsem napsal Martinu Krátkýmu, kterým jako já jsem se dlouho znal, teda, ale strašně se mi líbilo ten jeho koncept, to ježdění po zadním, tak to bylo jako, že jestli nechce něco natočit a on s tím souhlasil, takže to byla jediná spolupráce, kterou já jsem jako nikam poslal. Že bych chtěl jako si to vyzkoušet nebo jako v rámci toho udělat nějaký video. Co myslíš, že ty ostatní firmy vede k tomu, že tě oslovují? Chtějí být vidět? Já těhle přesně nevím. No, to je takový hrozně složitý. Já si myslím, že spousta firm si myslí to, že když já je třeba budu nějakým způsobem propagovat, tak se jim jako hned okamžitě jako zvednou jako prodeje. Nevím, že teď si koupí nějaký člověk paletu Ducati, že jo, a bude to nakupovat po kamionech.
myslím si, že ty lidi někdy mají jako tu marketingovou představu takovou, že to takhle jako funguje. Přitom ze začátku to třeba je prostě nějaký jako posílení nějakého brandu jako z mojí strany a pak třeba po čase se jako pozná to, jestli jako ty lidi to nějak zaujalo nebo ta spolupráce je třeba jako zajímá a pak se to projeví třeba na těch prodejích. Suky, chtěla jsem se tě zeptat ještě na jednu otázku, kterou jsem skoro zapomněla a myslím si, že je dost důležitá. Vím o tobě, že se ze začátku vždycky natáčel jenom v helmě, v kombinéze a skrýval si svoji identitu. Takovej Stop Gearu, jak se jmenoval? Styk. Styk? No. Byl jsi takový styk? Co se změnilo v tom, že najednou tě tady můžu vidět? Změnilo se to, že už mě jakoby nebavilo upravovat a kostičkovat to, že jsem jako někde vidět. A ve finále jsem zjistil, že když jsem koukal jako na jiný lidi, tak jsem zjistil, že ve finále stejně se všichni jako ukážou a že tam jako není co skrývat. Ale tím, že jako já mám tu helmu a kombinézu a nechodím jako klasický youtuber, že by byl pořád před kamerou, tak a nejsem jako tolik vidět, tak jsem si říkal, že to asi nebude zase jako tak nic zlýho. Ale jsou jako případy, kdy se mi to jako třeba jako vymstilo, nemyslím třeba s tím, že jsem vidět, ale s tím, kde třeba fotím. Takže asi tak, no. Chráníš si teďka svoji identitu nebo? Teď, co se týče třeba jako bydlení, jak jsem teď říkal, tak jako jo, proto se mi stalo, že jsem třeba... Čekali na tebe před barákem. Přesně tak, bylo to tak, že já jsem vyfotil motorku si u sebe před, nebo u naší jako před garáží, že jo, u nás jako ještě před plotem a tím, že jako lidi vydedukovali to, že jsem jako výjížděl z té vesnice, odkud jsem jako dost často výjížděl a zrovna jsem začal natáčet, tak zjistili, v jaký vesnici samozřejmě bydlím. No a pak no, mé chodili na Street View a hledali plot, kde já jsem jako fotil tu motorku, aby se jako trefili. No a pak, no, jo. Takže si budu muset začít hlídat víc svoji identitu. No, jo. Takže už teď jako si taky hlídám, kdy jako zapnu kameru nebo kde si jako fotím motorku. Takže to bylo to. Ale jako stává se, že třeba mě prostě lidi, oni tě třeba ani nevosloví, vyfotí tě, jak jdeš někde, nevím, co nám stalo teď s Týnkou, když jsme byli na Černáku a vyfotil mě jenom, že jsem si koupil něco v drogerii. Šampon. Měl si tady to tričko. Ne, právě že ne, já jsem byl úplně zády, takže jako nikdo nemohl vidět nic, jenom mě prostě vyfotil a pak večer mi psal, hele jo, potkal jsem tě a posílal mi to jako na jako, jako fotky, víš, to mi kdyby třeba aspoň za toho přišel a řekl, jako, hele, nechci se vyfotit nebo něco, ale jako, že jo, nepřijde, neřekne půl slova fotit, jak nakupuješ jako u toho v drogerii, což jako nemyslím si, že by to byla nějaká aktivita, co by jako nějaký jiný lidi nedělali, že jo, on jako... To nakupování takový... Co jste takový kupovali běžný. V té drogerii? Jako toaleťák. No, třeba. No, mýdlo, šampony. Pasta na zuby, bělící. No, takže takhle, no. Takže už jako neskrývám teď jako samozřejmě svůj ksicht, ale jako hlídám si třeba to, kde jako fotím. Musím říct, že to bylo takový jako strach z mé strany, protože nevím, jestli jsem ti stihla v tom oslovování, jestli přijmeš pozvání do tohle toho podcastu v Apexu a jestli jsem stihla zmínit, že to bude i natočené na YouTube a zmínila? Jo. Jo, ale trošku klidu. Oddechla. A fotí se s tebou lidi na ulici, že za tebou přiběhnou, řeknou, já chci podpis na prsa, na zadek, na ruce. Ty prsa ještě nebyly, Sakra. Což mě trošku mrzí, ale tak nějak... On tam byla Kristýnka vždycky. Ne, většinou, to zlepší, oni to jsou většinou kluci, ale jo, stává se to, že lidi se chtějí vyfotit. Jako nemám s tím problém, ale teď mě úplně třeba napadla myšlenka, jak jsem ti říkal, s tím, jak mě fotil ten klučina, tak třeba se mi stalo, že jsme s kamarádem byli v Mekáči, když jsme v Mekáči, kdo mě tam viděl. Nebyl to zase tak úplně jako mladý kluk, byl jako docela starý, tak jsem si říkal, jako to by mohl mít nějaký jako rozum nebo jako něco, aspoň. A neměl nic asi evidentně, protože říkal, že se jako se nemůže vyfotit. Já jsem říkal, jo, nemám problém, že tady jenom jako už jsem dojídal, jako že jsem jako fakt už si to chtěl jenom dojíst. A on tam prostě celou dobu takhle stál a koukal na mě, že jo, dokud jako nedojím a ještě mi jako chvilku zbývala, že jo, a ne, že by šel jako třeba trošku jako stranou a chvilku počkal, až to dojím, ale prostě celou tam čekal a jako stál takhle nade mnou, koukal na mě, až jako dojím. A... Takže někdy to je takový jako zajímavý, no. A musím říct, že většinou ty fanoušci jsou jako fakt jako hrozně fajn, že. Tíha popularity. To ani ne, ale jako většinou třeba přijdou se pozdravit nebo jako jenom fakt jako pokecat a jsou hrozně super. Přemýšlíš nad tím, když jsi na nějakém místě a natáčíš, že to dáváš po nějaký hodiny a po tom, co tam seš, anebo že to dáváš daný okamžik, že tam seš? Už jsem to taky tak začal dělat, protože stávalo se mi třeba, když byly výstavy v Brně nebo v Praze, tak většinou, když jsem dal, že tam jedu,
Tak to bylo tak, jako, že jsem fakt jako ušel třeba 5 metrů a někdo tě pozdravil, další 5 metrů, někdo se jako mě vyfotil a jsem pak zjistil, že jsem jako si ani neprohlídl žádný jako motorky a nějak jsem si to ani jako neužil. Takže už jako to dávám třeba jako i s odstupem. No. Inkognito. Inkognito, no. A já s tím jako nemám jako žádný problém, ale jako někdy si chceš třeba tu výstavu projít jako v klidu, asi podívat se jako na novinky. No, přesně tak, nakoupit si drogerce šampony a to. Já jsem se teďka setkala s tím, že vlastně mi slečna říká na kurzu, no já jsem si všimla, že nejedeš na motorce, ale že si jela autem, ale že si jela přes Vansdorf a takové další věci. A já jsem si říkala, bože můj, jak je to možný? Než mi došlo, že jsem to měla na storíčku, takže jako nad tím přemýšlím docela dost, jestli jsem v daný okamžik na daném místě. No, co se týká označování lidí, který máš s sebou, označuješ je nebo taky skrýváš identitu ve chvíli, kde máš u sebe, aby si chránil nějaký způsobem? Ne, podle toho, kdo kolik dá. Ne, většinou já jako, když tam mám nějaký kluk, já s tím nemám jako nějaký problém, takže kluky vždycky na pohodě. To, no, takže jako vždycky jo. Holky? Ty ne. Sakra, mám smůlu zase. Ne, právě třeba Kristýnku to tam taky označu a taky jako v pohodě. Mm-hmm. Ale je pravda, že je fakt jako vidět, jak to funguje, jako když tam označíš tu holku, jako kolik lidí klikne, než když třeba tam označím třeba kamaráda, s kterým jako jezdíme pořád ty zatáčky, mm-hmm. tak jako to je prostě nesrovnatelný. Já jsem teďka označovala malýho klučinu, kterýho jsem měla tu čest poznat v letadle, když jsem se vracela z Kanáru, mm-hmm. a najednou jsem tam měla asi 120 prokliků mm-hmm. na 2,5letý dítě. Mm-hmm. Takže je to znát hodně. Mm-hmm. To věřím, no. Funguje to. Koukáš i na, jak se to jmenuje, diagram, hodnoty, pomož mi trošku tím. Já vím, co myslíš, a koukal jsem na to asi statistiky, tak, no, koukal jsem na to asi tak 3x. Aha. Nekoukám, jako vím, že jsem tenkrát na YouTube jako hrotil to, že jsem chtěl vědět, kdy ty lidi jako nejvíc jako sledují, kdy jsou aktivní, ale tím, že já to ani nedělám tak, jako, že bych jako fakt se tím živil a hrotil to, tak mi to je ve finále jako jedno. Mm-hmm. Prostě jsem si nastavil, že třeba každou neděli, jako, nebo každou, když vydám video, tak je to vždycky v neděli. Protože samozřejmě vím, že lidi jsou doma, že jo, už večer a už, no večer samozřejmě. Večer v 6, no. Že? A takže to je jako jediný, co jsem si jako zjišťoval, jinak na to nekoukám. Děkuju. Já taky. Hej. Ráda.